Anjulko, prosím tě, Anjulko! Ježiši! No. Ježišmarja. No. A co s tím? Počít, já tady musím jako něco vyřešit. Vy Ježiš. Jako nekoukáte na cestu, nebo jako co? Co teďka s tím mám dělat? Se koupíte bílý kočár, prosím vás. A ještě mi vy nadejte, že si kupuju bílý kočár. No. No, no tak vodu, nemáte vodu třeba? A vodu, co mi pomůže to voda? To se umeje, to je koja, to je v pohodě. Koja, jo. No tak to chci vidět, tady mám vodu teda. No, hele. No. Žádný problém. Da. Prosím vás, to dítě trošinku takhle nakloníme. No, tak to je. A hele, no, žádný stres, ne. No co? Tak to je hustý. A jak jste to věděla? Že to vím, no. Aha. Je to ne, a jedem dál. Takže jako takhle to z toho dost. No, no tak to mi žádný kafeň. Tak jo, já mám no, tak to můžu pít dál. Tak jo, tak jdem.